Vážení přátelé, natočil jsem tu pro vás jednu část kampaně Advanced Warfare, kterou považuji za nejlepší možnou ukázku epičnosti téhleté hry. Je to akce jak pomalu z nějaký bondovky, doslova filmový zážitek. Tenhle díl Call of Duty možná odradil některý hardkoráky, který ho považují za zprznění série, ale osobně já ho považuji za perfektní krok dopředu. Jo, tahle série byla doposud nekonečný proces toho samého. Nyní máme hru, která je jakýsi hybrid mezi, řekněme, Call of Duty, Titanfall a Crysis. Přibyl tu exoskelet, který vám dává různé super schopnosti, jako dvojtej skok, dočasný plachtění ve vzduchu, přitahování, šplhání po stěnách a la Spider-Man, nebo neviditelnost, případně úder ze skoku do země, což bylo třeba ve zmíněném Crysis. Single player je zpracovaný adekvátně k rozpočtu, kterým studio disponovalo, to znamená opravdu bombasticky. Tvůrci si mohli zrealizovat doslova vše, co je napadlo. Skáčeme tu z města do města, po celé planetě, takže rozhodně se nemusíte se bát, já nevím, opakujícího se prostředí. Ta moje mise je například v Bagdádu, v Iráku, kde město bylo přebudované po... Nebudu ten děj nějak spoilerovat, nebudu to teda dál komentovat, ale nevypadá to jako typický Bagdád, jo, to si všimněte. Kapitola sama pro sebe je tady ozvučení, jo. Podle mě je lepší než například v konkurenční Battlefield sérii, jo. Fakt se velmi povedlo. No a zaplacení Kevina Spaceyho, jo, který v kampani účinkuje, je důkazem toho profi přístupu. Jo. Kevin tu má zcela zásadní roli pro celkový příběh. Hrozně se mi líbí ten futuristický přístup. Jo. Jedná se tu o rok cca 2060, jo, nebo 2059. A podle toho vypadají ve hře zbraně a různé technické vymoženosti. Jo, například, já nevím, sonický brokovnice, nebo samonaváděcí granáty. Je tu i jakýsi granátový sonar, který vám odhalí všechny schovaný nepřátele na mapě v podobě červených postav, jo. No, a dočkáte se taky trumfového esa armády budoucnosti, a to jsou droni. Všude se s nima dostanete a kromě té kamery můžete dronem rovnou i nepřátele kosit, jo, takže můžete i střílet. No, multiplayer jsem tu ve videu taky prezentoval, ten najdete na mém channelu o jedno video zpět za tímhle s tím. Titul má hlavně koule i po filozofické stránce, jo, jelikož scénář kontroly planety obrovskýma nadnárodníma korporacema nebo různýma lobbystickýma skupinama není nereálný. Jo. Stejně tak jako vytvořená atmosféra strachu a následná proměna státu v policejní stát nebo stát ovládaný armádou, v naší hře dokonce soukromou. No, uvidíme, jak se to vyvine. Jedno je jistý, zatím je všude spíš čím dál tím větší bordel. Takže si hru užijte a doufám, že se vám video líbilo. Můžete si tady postavy všelijakým způsobem tunit. To je taková klasika, máte tady různý ty perky, odemykáte, že jo, za zabití série nepřátel. To se nezměnilo. No a samozřejmě sdílejte, lajkujte, jo, abych já měl další motivaci dál tvořit a dál natáčet. Jo, tak čus.